like a bell cut. Nechci hrát, diváci, tak to ruku nebudu hrát, tak to ruka se bude Labirinto de Demonito, nebo jak se nevě, je to po italsky, víte po neobrázku, je to brutální hra, na naště je krev, tam je krev na zemi a tam je nějaká příšera, nebo někdo na kampani, možná začíná, pak nevím co to je, teď to ruku nebudu hrát, to se zblázili nebo co, ale diváci, můžeme to zkusit, dáme si co menzar, a ne diváci na to, co se zárvka, budu se sebe bát, diváci, takže to pochopte, když tak. OK, natáčám 17 hodin a něco, OK, kolik je hodin, je 17 hodin 26 minut, až to bude správně. Takže jde na to, diváci, zakrvácený strop, respektive zakrvácená samozřejmě stěna i podla a jde na to. OK, začíná to být mega strašně, mega brutální, pokud to je nějaká kravina nebo nějaká pičovina, tak by se to dalo hrát, OK. Takže jde na to, diváci, jde na to, jdeme si tady tu ruku zahrát, nebudu hrát, to je samozřejmě klasicky javně. Na ten jsem 3 minutu, je to posatý a diváci, jde na to, koukej, to je nějaké satanické číslo, OK, jaký satanka, to je ten, hvězdica. OK, tu máme nějaký obrázok, mu to vzít. OK, co to je za obrázek, kámo, co to je za obrázek, WTF, kámo. OK, mám tu nějaký obrázek, který je asi v nějaké rodině, OK, bys to nejde. OK, hej, ty rejsku jeden, ty tam chodíš. OK, mám pokojí rejska, tam to je správně, takže mi to pokotravuje. OK, jaká přijde zpráva doleva, nebo doprava, hovorím vždycky doprava. Počkej, jaký další obrázek, počkej. OK, ten obrázek nejde vidět, to také z dálky jde, takže jde doprava. OK, ta textura je fakt přišerná, kámo, mega strašná tam textura, ale my to dáme, diváci, my to dáme. Dáme si tady tuhle dvere, otvoríme. OK. Takže máme tu další labirint, další místnost, buď doleva, anebo doprava, vždycky ver doprava. OK, kámo, už se začíná být mega strašně ta zvuk, nebo ta hudba, kámo. OK, jsem se postral, ne kámo, to jsem se vážně postral, ty rovky. OK, pojď. OK, tam nejdu, ale já tam musím brát a asi to hrubku bude preskoumat, kámo, další obrázek. OK, co se tady stalo, nějaký vrah zabil několik lidí, kámo, co se stalo? Celá stěna zakrvácená, celá pola zakrvácená, tolik krve. Tak to nejdu, kámo, už tam nejdu. Další krev, kámo, to co je, to tu bude hodovka jenom krvi. OK, diváci, velký problém, já se bojím, já se středně bojím, kámo, to nechci hrát, to nechci hrát asi z postra, nebo co? Ne. OK, kámo, asi to je hotel, nebo spíš nemocnice, fakt nevím, co to je za... OK, slepá ulica, diváci. OK, aspoň nějaká pozitivní zpráva je, že tu máme slepou ulici, aspoň musíme jít dále, pojď. Já se načká na tvoje dvere, proč ne, diváci, proč ne. Kámo, tu nechci rád, ten zvuk je fakt příšerný, brutální, kámo, ne. Kámo, já to musím dát, i když to je taková hrovka, kámo, to musím dát. To musím dát, diváci, je mi to líto, já se budu brzo končit. Asi tak to znamená, že budu brzo končit, slepá ulica, jasnačka. Tam nejdu, dozadu se dělat nebudu, kámo, to vlastně půjde, bude to slednýka, nebo to bude, kámo, za to, to je slečna, kámo, nebo jaká paní, fakt nevím, kdo to je, OK, kámo, já se nebojím, tu je zakrvácený stoleček, tak je co, OK, tam už nejdem, počkej, to něco bude, tam nejdem, ne, diváci, to nikdo neviděl, OK, tam nejdu, OK, kámo, já se tam nahleďák, počkám, nahleďák, pěkný nahleďák bude. Bude náhleďák pěkný, náhleďáček, no jo. OK, bude to náhleďák, jak vyšitý, kámo, pojď. OK, diváci, takže pokud počítáme na tu reklamní přestávku, dělám si náhleďák, který by to mohl teoreticky vyjít, pojď. OK, půjdem blíž, kámo, toto je pěkný náhleďák, to se mi líbí, to se mi páčí. A vám, že si to užijete, OK, takže jdem dále, jdem do další lokace. Kámo, to co je? Kámo, to co je? OK, už začíná velká strana, já se bojím, běž do prdele, běž. Prostě by se dalo si to píče. OK, nesmíš pracovat, prostě to samozřejmě, anglicky tak něco, OK, to máte, to se může přečíst. OK, další nějaká tajná chodba, what the fuck, kámo, to si našim nějaký papírek. To nesu rád, to je mega strašné, kámo, další krev. Počítejte pták, kámo, je to na dom pták. OK, diváci, velký problém. Pojďme to tvořit. Nice, kámo, můžu, konečně. Kámo, ne. K-
Kámo, to co je? Kámo, to tu byla nějaká, kámo, to byla nějaká, kámo, to co je? Kámo, to co je, to je brutální horovka, kámo, to je brutál, kámo, prostě tady tu horovku hraju, kámo, pojď. Kámo, to co je? Kámo, ne, to nechci hrát, diváci, konec, konec, je to konec, diváci, já to nebudu hrát a to znamená, že už to končí, diváci, protože já už nejdu, to bylo všechno tady té rovky, je to tak, diváci, bude to krátké video, děkuji, že jste koukali a zatím čau, ne, diváci, ještě nekončím, jo, to bude taková sranda, ok, končím ještě, zkusme to dohrát, diváci, zkusme to dohrát, počkámo, nejde to otvorit. OK, kámo, velký problém, máme tu zakrácený, samozřejmě podlahu, nebo taky co, tak to mám říct, OK, nebo Rioneum, nebo to, ty parkety, OK. OK, diváci, velká chodba, doprava, doleva, kam mám jít, fakt nevím, možná tu bude slepá ulica, fakt nevím. Kámo, to je za brutálnovku, jasnačka, proč ne? Kámo, další tajná chodba, ty vole, víš do prdele už, kámo, kolik tu má pater, nebo kolik tu má chodeb. Kámo, to si myslíš vážně. Další tajná chodba. WTF, kámo, kde to má pater? Ne, diváci, toto nejde, to už nejde, bratia, to už nejde, diváci. Kámo, co to je, kámo, to je hotel, nebo jsme nějaký barači, kámo, to co je? OK, tak si mám tu taký velký problém, diváci, já se s nimi bojím, ale nemám čeho bát, protože tuto nic není, kámo, OK. Je to skvělá rovka. Pak si zahrál diváci, ale je to takový labirint, kámo, tak tady trochu se jmenuje labirint. OK, velký problém diváci, velký problém, asi se úplně ztratil. Kámo, to, co je za zvuk, kámo, co to za zvuky? OK, mám tu lehký, je to není problém, je to fakt svěrovka, ale nic mám dělat. A nevím, jak se mám dostat tu labirintu, OK, to po italsky nebo po španělsky, fane, co ten jazyk, tak si napíšte do komentáře, však. OK. Ne, diváci, to nepůjde, to asi nepůjde, protože mám velký problém, já se bojím, já mám strach, ale kámo, to co je za texturu, ta textura je fakt, že divná, kámo. OK, máme tu velké problémy, to se nedá, chci mě vypočítat, půjdem rovně, diváci, to nejde, prostě to nejde, diváci. Slepá ulica, jasnačka, slepá ulica, jsme se ztratili v labirintu, OK. OK, pojď, kámo. Ne, musím na zpátek. Jo, diváci, musím na zpátek. OK, 7 minut natáčím a 25 sekund a ten zvuk je fakt nepříjemný, vy to určitě slyšíte. OK. Kámo, to co je za brutál horovku, tu tejto horovku nikdy nedoporučuju hrát. OK. Pokud jste mali, máte nějak 7, 8, 9 roku, tak to tejto horovku nehrajte. OK, to brutál horovka, možná si to posledete, možná si to užijete. Je to tak, diváci. Měj to jak Granny, nebo jak Granny, se nebojíte, když se to bojit, a teď to bohužel i není. OK, takže ještě jednou přeskoumáme. Kámo, to co bylo? Kámo, what the fuck? Ne, diváci, ne. Kámo, už to končím, konec, diváci, jsme na konci videa. Je to tak, diváci, je to všechno, co jsem si ukázat, jako se koukali, a zatím čau.